Jaroslava Kotyzová, zdravotní sestřička, která v letošním roce odešla do důchodu. Na tom by nebylo nic až tak zvláštního, kdyby však v Rychnovské nemocnici nestrávila těžko uvěřitelných 59 let. Paní Kotyzová, hezký den. Jo, děkuju. Jakých bylo těch 59 let ve službě v Rychnovské nemocnici na jednom jediném pracovišti, můžeme říct? No, tak když se k tomu vyjádřím, tak já jsem teda dělala celou tu dobu na interním oddělení, protože já jsem tu internu měla ráda už od školy, šefu žákyně, když jsem chodila, takže jsem se tam dostala. A ta práce mě tam docela zajímala, takže na ty interně se nejvíc naučí jak sestry, tak i lékaři, kteří přijdou po absolvování vzdělání školního. Jak jste se vlastně dostala k té práci v tom roce 1962? Jak jsem se dostala k té práci? Tak abych vám to řekla. My jsme byli 4 sourozenci. A můj otec vždycky řekl, ty půjdeš tam, ty půjdeš na zdravotnickou školu, druhá segra šla na zemědělskou školu, brácha na železniční školu a čtvrtá segra šla na textilní. A všechny 4 jsme zůstali do důchodu na tom pracovišti a v tom povolání. Jak vlastně ta nemocnice v tom roce 1962 vypadala? My to všichni známe z té novodobé historie, ale jak vypadala před těma 60 lety? Před 60 lety, tak tadyhle, jak teďka je ta ortopedie, chirurgie, tak to tam byla stejná budova, ale bylo to, že jo, jiná, že teď to je všechno zrekonstruované a tak dále. Pak tam bylo ještě oddělení vzadu, co teď je v současné době ta následná péče, a tam bylo oddělení tuberkulóza, půlka baráku a půlka dětského oddělení, nebo infekce. Byla infekce. A pak tadyhle, ještě teď už to není, to se všechno zbouralo, byl malý pavilon dětské oddělení. A ta práce, jak se proměnila, když zaspomínáte na ty začátky, no, to už dneska možná bude znít až jako těžko uvěřitelně. Ta práce, tak bych řekla, ta práce poměrně stejná, že ošetřovatelskou péči o pacienta nevylepšíte. To se nevylepší v něčem. Ale nebylo tolik administrativy, to nebyla skoro žádná administrativa. V dnešní době to strávíte půl směny pomalu jenom u těch administrativy, že na ty pacienty toho času, ty děvčata tak nemají, pokud tam nemají ty pomocnice, ty sanitářky a tak dále. Že jináč to je docela v dnešní době, jak bych řekla, zatěžující. Ale dříve my jsme teda na ty pacienty měli jo času. Muselo se dělat, srandy se zažilo, ale práce byla. Vy jste většinu té kariéry strávila na interně, říkala jste mi 37 let. 37 let. Sama jste si vybrala internu? Sama. Proč zrovna interna? Já nevím, já jsem tu internu už od školy, se mě to líbilo, jo, hrozně. Nevím proč, ale prostě jsem měla pořád tu internu, tak jsem se tam dostala, tam jsem pracovala, z toho jsem tam dělala 15-16 let na jednotce intenzivní péče. Tam mě to vůbec bavilo, to bylo prostě docela zajímavá. Taková nárazová práce, ale zajímavá a dobře se tam dělalo, měla jsem dobrýho i šefa. Tam byl s námi jako na té jipce doktor Klícha, doktor Ivan Klícha a pak doktor Fajstavru, nebo pak současný primář, že jo, Fajstavru. Mě celkem pobavila ta informace, že vy jste nastoupila dřív, než se narodil současný ředitel Luboš Motl. No. Kolik těch ředitelů jste vlastně zažila za těch 60 let? No, 24 ředitelů. A mohla bych si to jako, spočítala bych to, jo. Ale skutečně to mě přijímal ten doktor Kašpar, on předtím tam ještě byl, ale to už jsem ho nezažila, to bylo kousek, nějaký doktor Bartoš, který teda zemřel. A hned to po něm přebíral Jirka Kašparu, doktor Kašpar, zubař, který dělal zubaře v Rokytnici. Jo, dělal to dost teda dlouho.
A pak už se to tak měnilo všechno, jo. To už prostě, jak postupně, já bych je mohla vyjmenovat, ale nevím, jak postupně šli, jo. To už jsem zapomněla. To Která už... ta doba byla za těch 60 let podle vás nejlepší pro tu Rychnovskou nemocnici? Kdy, jak se říká, skutečně to byla ta zlatá doba? No, abych řekla, nechci jako, že jo, nějak pomluvat nebo ty minulý řediteli, ale nejlepší doba pro mě byla, když byl šéfem na interně pan profesor Mazák z druhé interní kliniky a doktor Matěja, ten taky byl z druhé interní kliniky, ale ten pan profesor Mazák, ten prostě na něho nikdo neměl. Ten pořádek všechno naučil hodně ty lékaře, protože tyhle lékaři v Rychnově, co jsou třeba doktorka Jakoubek, Klícha, byl Kocábek, Stracho. Ten je vlastně přednášel jim na fakultě lékařský a dělali i ty státnice v Rychnově, takže my jsme věděli vždycky, které a jak. Ale naučil, jo, skutečně naučil, pořádek držel a zastal se oddělení. Byla přísnost, ale byl pořádek. Vy jste vlastně končila svoji kariéru po nebo v průběhu toho složitého covidového období, i přes váš věk. I když jsem ji dostala, i když jsem ho taky dostala, ten covid. Jo? Skutečně bylo to nejsložitější období, třeba v těch 60, v té 60 leté kariéře, tady tohleto covidové období, které všichni prožíváme poslední dva roky? Já si myslím, že to bylo asi, protože říkám, my na tom oddělení, že my jsme dostávali je po odezvení těch těžkých příznaků, že se začali s těma pacientama chodit nebo učit, že byli, že některé byli skutečně, že řada jich zemřelo, mužský můj byl taky. Ale ty děvčata tam na těch na tom covidovém oddělení, to měli teda záhod, jak jsme, protože od nás sestřičky tam, že museli jít, chodili tam a říkali, že to bylo náročné, ty služby, to jako, já to věřím, to jako. Co vám těch 59 let ve zdravotnictví a v Rychnovské nemocnici, co vám dalo? A co vám možná naopak vzalo? No dalo. Já to bych řekla, dalo mě to jako, jak bych řekla, jako docela jsem byla jako, no, ráda, ne, pyšná na to, co jsem se naučila. Protože když jsem šla z té školy, tak jsem říkala, ježiš, já se to nenaučím, já to nebudu moc dělat, jo. Prostě jsem z té školy byla úplně vyjevená. Jsem říkala, ježiško, ty to není možné rozdávat. To jídlo, ty diety, všechny to, že to bylo úplně něco jiného, než jo, teď. No a to se člověk všechno naučil, to všechno je na praxi a nesmí to nic vzdávat, jo. Učit jste se musela, celý život učit, pořád něco bylo nového, pořád tyhle léky a pořád to, ale jako já jsem docela byla šťastná, že jsem na ty interně dělala. Chybí vám ta práce? No, teďka bych řekla, no chybí mě hlavně, že jo, kolektiv a i ty pacienti. To bylo tisíce lidí, co jsem jako mě prošlo rukama, nebo jsem se o ně starala, že jo, to jako hodně. Hodně se mluví o tom, že je nedostatek zdravotního personálu, že chybí zdravotní sestřičky. Když vy se svými zkušenostmi byste měla říct, proč by mladá děvčata měly být zdravotními sestřičkami? No jo, tak oni většinou, že dřív, jak bych to řekla, Dříve jsme byli úplně jináč vedeni v té škole, jo, vůči těm pacientům, úplně jináč, než nevím, jak to já to beru tak z praxe, protože ty děvčata, jsem hodně děvčat vychovala, hodně jsem s nima sloužila, i s těma mladejma, ale oni třeba šli do školy, že aby měli maturitu. Ale nic tě nevedlo, co je čeká. Jo. Pak když přišli do praxe, tak z toho byli takzvaně vykulený, protože nevěděli, ježiš, tohle to, no tohle to máme dělat a tohle. Jo, to bylo takhle spíš to a pak teď už je nech zase si myslím, že finanční stránka je jako pořád za ty peníze je fakt, že tam jsou ty noční služby, že musí chodit v sobotu, neděli, ve svátek do práce, to se prostě, jednou jsem se na to dala, tak to musím dělat. Ale
říkám tohleto a většinou nevědí, co je čeká, že radši odejdou. A hodně jsem jich zažila, hodně. A jsem jako ráda, že na té interně tam se to taky dostřídalo, i tady, teď už na ty následny. Ale na té interně hodně těch generací jsem jako i vychovala. A jsem ráda, když se třeba některý k vám hlásej, jo, který se mě zapracovávala. A teď ještě to byly časy, když jsme byli, tak si zazpomínám, já říkám, no to byly děvčata, byly to časy dobrý, museli jsme makat, srandy jsme taky zažili, ale takový je život, no. Že je to fakt, že pak to je všechno, jaký máte rodinné zázemí. Že, takže my jsme vlastně oba byli zdravotníci, jo, mužské na směny, já na směny, takže jsme se třeba týden neviděli, jsme se střídali, jsem dělala na noční, jo, takže díky babičkám, že jsme ty děti takhle. No a když se to vezme, tak teď jsme, že jsme tu dvě rodiny, je nás šest a z těch šesti je pět ve zdravotnictví, teda dva už nejsme, ale tři ještě, jo. Takže to je vlastně takové rodinné poslání. No, takhle. Paní Kotizová, já bych vám chtěl moc krát poděkovat. Za všechny a za všechno, co jste udělala. No, za co, no, co to vůbec. Je. Díky moc. Přeju vám hodně zdraví. Ať všechno zvládnete a ať se do nemocnice dostanete co nejméně a pokud no, možno jenom na návštěvu. No, na návštěvu, to je fakt. Radši bych, jako jo, jdu tam, že se podívá teďka, když tam jezdím občas na tu kontroly, ale jako mě ty lidi chybí kolektiv, no. No. No se nedá nic dělat, no, takže jak říkám, 24 ředitelů, 9 primářů a 8 hlavních sester. Říká Jaroslava Kotizová. Děkuju vám. Díky moc.